tvůj rozum tenčí a pár vět pochopit práci máš. Však pozornost přej mojí řeči, v mých slovech teď je osud náš. Je jasné ze tvých očí spících, že stojíš si na vedení. Je řeč o králích následnících. I ty buď na vše připravený. I ty buď připraven, šance lákáš. Čekej na spoustu senzačních zpráv. Je blíž nová éra, jsem za režiséra. Kdy přijde náš výstup? Jen naslouchej mistru, buď žákem v mé třídě, tvá odměna přijde, až se konečně dočkám svých práv. Skončí bezpráví a ty buď jen připraven. Jsi připraven? Jsme připraveni? Ale na co? Na to, že zemře král. Proč marodí? Nic, musíme ho zabít. A Simbu s ním. Dobrý nápad, čemu je král? Nebude mít krále, nebude mít krále. Idioti, tady bude král. Ale ty jsi říkal, že... Já budu král. Buď se mnou. A už nikdy nehrozí ti hlad, povídám. Jo, hurá! Ať je král! Něco za něco, vždyť to jen chce v mé hře vaše úlohy hrát. Vždyť zítřky jsou dlážděny dárky, já dostanu jich trochu víc. Za zásluhy udělám čárky a beze mne neslízneš nic. Připrav se na převrat epochální, připrav se na tu nejhorší les. Mé pečlivé plány a mé vyčkávání, 100 let přemáhání, my splní mé přání. Být král všude známý a mít dvorní dámy, být vážen až k bohům se vznést. Brouším souby a jsem